Šéf SPD Tomio Okamura dnes dorazil do Paříže, aby podpořil kandidátku Marine Le Penovou. Podle svého vyjádření dostal osobní pozvání do jejího volebního štábu. My jsme teď se šéfem SPD Tomiem Okamurou ve spojení. Dobrý podvečer. Tak proč jste se rozhodl přijet Marine Le Penovou osobně podpořit a už se nacházíte přímo ve volebním štábu? Tak hezký večer divákům. My jsme s Marin přátelé už 8 let. Vzájemně se navštěvujeme, viděli jsme se desítekrát. Takže já, když jsem dostal to osobní pozvání od Marin, že bychom spolu sledovali výsledky druhého kola, tak jsem samozřejmě neváhal. Uvidíme se za chviličku, ten volební štáb začíná, respektive my máme sraz v 18.30, takže netě skončím vstup pro CNN Prima, tak se tam přesunu a potkáme se kolem 6:30 s Marin a budeme to společně samozřejmě sledovat. Tak i Marin nás podporuje, SPD, jak víte, byla několikrát v Praze, my jsme společně v Evropské vlastenecké frakci, takže spolupracujeme i na úrovni Evropského parlamentu a máme prostě podobný program v tom, že chceme Evropu spolupracujících svobodných národů bez diktátu Bruselu a chceme, aby slušný člověk byl na prvním místě. A právě ten citlivý sociální program, to je právě ten rozdíl vlastně Marin a Macrona. Já když jsem se tady ptal taky všech možných lidí, když jsem přijížděl do Paříže, tak je to opravdu rozděleno cca půl na půl. Vlastně i Francouzi, kteří mají imigrační původ, tak vlastně řada z nich mi řekla, že fandí Marin. Na druhou stranu řada zase lidí řekla, že fandí Macronovi, takže jsem zvědavý na ten výsledek a Marin samozřejmě držím palce. A jaké bude podle vás směřování Francie, pokud dnes zvítězí právě Marine Le Penová? Tak určitě to bude směřování Francie tak, aby ta spolupráce v rámci té spolupráce evropských národů a států nebyla pod tím diktátem z toho centra, z toho Bruselu, ale aby to byla vzájemně výhodná spolupráce na základě výhodnosti těch jednotlivých států mezi sebou. To znamená, i SPD, i Marine Le Pen, i Matteo Salvini a další mý kolegové chceme zachovat volný pohyb pracovních sil, kapitálu, zboží, služeb, ale tu ostatní legislativu by si už měly ty jednotlivé země určovat podle toho, jak zejdou ty výsledky z toho parlamentu. Takže ta změna by byla spíš návrat k tomu takzvanému EHS, co bylo vlastně dříve, to znamená co nejužší spolupráce. My máme rádi Evropu, my jsme proevropští, ale nejsme pro unijní a v tom je právě ten rozdíl. Říká šéf SPD Tomio Okamura, který byl hostem v našem vysílání. Díky za to. Děkuji a mějte se hezký večer z Paříže.